Manželé Pavel a Marcela Koutní zakládají značku Koutní v srdci Prostějova. Po 20leté praxi v oděvním podniku stejná firma také pro nás začala vyrábět první kusy oděvů. Koutní začíná stavět vlastní výrobní závod na Okružní ulici o rozloze 1500 metrů čtverečních. První saka vyjela z výroby už v srpnu 1996. Tenkrát nám Agrobanka ještě zamítla úvěr stavby, tak jsme museli závod financovat z vlastních zdrojů. No a nakonec se podařilo. Hlavním zaměřením firmy je výroba uniforem pro ozbrojené složky, ale začínáme vyrábět i pánské obleky a saka. Po roce 1989 dochází ke kompletnímu přestrojování ozbrojených složek, jako je policie, hasiči, hradní stráž. Slavnostní otevření prodejny v Prostějově. Máme jen 50 metrů čtverečních, ale jsme plní elánu. Koutní dodává uniformy pro celníky a státní dráhy do Maďarské republiky. V těchto dnech jsme se také rozjeli do Švédska, Ruska a Slovinska. Rosteme a tak jsme koupili informační systém Investronika pro polohování, stupňování a modelování střihů z důvodu neustálého navyšování výroby. Rodinná firma se stává skutečně rodinou. Do podniku nastupuje syn Pavel a později v roce 2008 dcera Petra, aby pokračovali v tradici rodinné oděvní firmy. Už máme 80 kolegů a kolegyň a kooperujeme s dalšími 5 společnostmi. Koutní získává prestižní ocenění Zlaté ramínko. Děkujeme. Inovujeme, bouráme, přestavujeme a zase stavíme. Investujeme 6 milionů do rozšíření výrobních prostorů, kde je dnešní stříhárna a sklad materiálu. Milník pro milovníky pánské módy. Začínáme šít obleky na míru. Slavnostně otevíráme prodejny v Českých Budějovicích. Koutní mění tvář. Kompletně jsme modernizovali logo. Řežeme látky ve velkém a tak kupujeme řezací systém Katr v hodnotě 2,5 milionu. Prostějov žije. Investujeme dalších 5 milionů do nové prodejny a modelárny v Prostějově. Ve stejném roce otevíráme podnikovou prodejnu v Ostravě. Holandská armáda nosí uniformy Koutní. Díky jejich preciznosti nás to posunulo o obrovský kus dopředu. PS. Holandsko obléká Koutného stále i v roce 2015. S velkou hrdostí otevíráme prodejny v Praze v obchodním domě Kotva. Tak už i Pavel Šporcl nosí Koutného. Vstupujeme na sociální sítě, máme strach, ale jde nám to. Už je nás skoro 4 000. Otevíráme svatyni obleků na míru v Prostějově. A byla to jízda.